Příjemný dobrý den, dámy a pánové. Vítám vás v úžasném světě investování. Většina z nás pracuje 40 let. Každý rok 250 dní. To je dohromady 80 tisíc hodin. Kolik si myslíte, že lidé věnují času tomu, aby své peníze rozmnožili? Podle knihy známého kouče Ivo Tomana, Debordoj za hlavy, pouze 10 hodin za život. 80 000 hodin chodíme do práce a jenom 10 hodin věnujeme tomu, abychom peníze rozmnožili. Pokud máte plat 25 000 korun hrubého, tak vaše mzda, tedy to, co vám přijde na účet, je přibližně 19 300 korun. Po případném zrušení superhrubé mzdy dostanete ještě o nějakou tu korunu navíc. V takovém případě vyděláte za celý život přibližně 9 milionů 260 tisíc. Co vám zbude z 9 milionů, až půjdete do důchodu? Byt nebo dům, který požaduje nějaké další investice, auto, které už má nejlepší léta za sebou a razantně snížený příjem. Budete muset přemýšlet, jak uhradit všechny své běžné náklady, jak zaplatit drahé léky, které jste dřív nepotřebovali, a přitom stačí udělat tak málo. Váš příjem v důchodu bude přibližně o jednu třetinu menší než vaše výplata. U těch, kteří měli vysoké výdělky, bude rozdíl mezi výplatou a důchodem propastný. V takových případech může být důchod až o 60 nižší než výplata. Přesně podle hesla, čím víc jste státu odvedli, tím méně vám stát vyplatí na důchod. Samozřejmě, to všechno za předpokladu, že jste po celou dobu odváděli peníze na sociální pojištění. A to nejméně po dobu 35 let. Mimochodem, víte, kolik zaplatíte ze své mzdy na sociální a zdravotní pojištění? Jako zaměstnanec zaplatíte za 40 let práce 540 tisíc korun na zdravotní pojištění. A přibližně 780 000 korun na sociálním pojištění. Dalších 2 400 000 korun za vás zaplatí váš zaměstnavatel na odvodech. Velmi špatně na tom budou živnostníci, kteří celý život optimalizovali své příjmy a odváděli minimální platby na pojistné. Minimální platby pojistného znamenají minimální důchod. Ten v roce 2020 činí celkem 4260 korů. Guvernér České národní banky Jiří Rusnok kdysi řekl, že důchod je jen pojistka před bídou. Nevím, kdo z vás by se těšil na život v bídě? Se stále se prodlužující délkou života může váš důchod trvat 20 až 30 let. Děsivá představa. Přitom by vám stačila jedna, jediná investice do nemovitostí, která vám přinese příjem ve výši 5 až 10 tisíc korun měsíčně. Hladce vyrovná rozdíl mezi tím, co většina lidí dostává ve svém zaměstnání a tím, co budete dostávat, až budete v důchodu. Co můžete udělat? Pošlete své peníze vydělávat. Úplně stejně, jako to s vašimi penězi dělají banky u kterých je máte uloženy. Starejte se o své peníze, tak, aby se oni mohli postarat o vás. Nevíte, jak začít? Stáhněte si na mých webových stránkách Tajemství investování CZ zdarma e-book Jak do důchodu mladý a v balíku, ve kterém najdete 12 způsobů, jak začít investovat do nemovitostí ještě dnes.